Každý fanoušek roku byl zván na Rockfest, který se uskutečnil v kulturním domě v Dolním Benešově. Přichází nám tady čím dál víc lidí, protože akce už je víc prestižnější, udělali jsme velkou reklamu, čekáme velkou účast, protože už teď máme jako docela, je docela brzo a už tady je hodně lidí a doufejme, že se to dobře povede. Já tu jsem vlastně dobrovolně a líbí se mi to strašně. Jakože metal a podobná tvrdá muzika je strašně jakože dobrá, nic jiného vlastně neposlouchám. Se mi to úplně perfektně a heavy metal je celý můj život a proto já jsem tady, abych si pořádně užil s kamarádama a hodně se mi to líbí a pivo mají dobré a já mám telefon, tak musím končit. Děkuji organizátorům a všem je to perfektní a tak, perfektní skupiny, metal, prostě pohoda, dobrá hudba a tak. Hrajeme asi 2 roky, jinak jsme se připravovali, myslím, že docela dost. Zvuk tu byl dobrý a všechno, takže jsem spokojený. Vybrat jsme si mohli ze široké škály kapel. Zahrála nám místní skupina The Moon, SZP z Bolatic, nebo Helpness v Píště a spousty dalších kapel. Náš manažer Beďa pořádá, chystá velkou akci v Bouslavicích, letos to bude v létě. A jinak my děláme akorát jednou ročně tohle, uvažujeme, že tady uděláme ještě rokové Vánoce, ale to se ještě neví, to se ještě uvidí. O zábavu rozhodně nebyla nouze, všichni se bavili až do brzkých ranních hodin. Z Dolního Benešova Veronika Šarajová,